Takže zdarec. Po dlouhý době další 106 vlog. Řeším to tady furt, jo. Peripetie se spojkou. Takže spojku už tam máme, novou, Sachs. Takže to se podařilo. Teďka peripetie s rozumem, z 1.5 nesedějí, 14 pumpa sedí. To by se dalo ještě, jo. Pak tady jsem trošku naskladnil, takže tady náhradní sklo čelní. A potřebuju tu 106 už začít pomalu, ale jistě vařit ten celý zadek. Hlavně ten zadek chce vařit jako to je jako hegeš. No, ale jako třeba tady to je dobrý. Ne, není. Tohle celý jako vyrobit tuhle hranu. Celou tuhle hranu. To jsem myslím minule ukazoval, ten mám takhle novej. Jo, tamhle naskladněný kola. Felda kapota na 106. Tamhle ještě nějaký věci na 106. Tady je spojkový ložisko ještě. Převodovku jsem pak potřebuji dát, tamhle teda mám motor. Jo, stav kastle je zatím teda furt bídnej, ale dá se. No. Já jsem dával ty sametky ze 300. Když by někdo věděl, kde sehnat sametky, nebo tyhle, to mě strašně sere. No. Chci prostě do jara, aby to jezdilo, ty vole. A zatím to, ty vole, budu muset asi ještě repasovat třmeny určitě, vole. Zadní brzdy, a takový serepetičky. Jo, ale třeba na předku to jako zas tak jako hrozný není, jo. Tahle strana, ta je horší, tady to je tamhle díra. A nevím, jestli ještě někde byla, jo, tady, tam. Tady takhle dole je to vyhnilý. A tamhle to je dobrý, myslím, zdravý. Tamhle ta strana je jakž takž dobrá. No a tahle strana to je úplně v prdeli. Když to jako takhle jako řeknu, tak tahle strana je na Sarágoru schnilá. Tahle strana prostě to je jako tragédie, no. Tam to prostě nemá ani v čem držet, vole. Jako de facto, no. Prostě tady je nádrž, to je až do nádrže. Tady to je třeba dobrý. Jo, tady to je dobrý. Tady prostě ty předky a celý tyhle ty vnitřky prahů, no. Ale to by se dalo ještě nějak dát dokupy. No, takže budíky jsem sehnal, ty tamhle mám. Dobře, ty moje blbnou. Tady je znáček, ten mě odpad. No, potřeboval bych řidičovou sedačku na tenhle ten vzor. To mě tam se rozčiluje ještě a takový další serepetičky, no. Ty vole, ale jak to auto krásně jelo, no. To bylo krása, no. Připravit tady těhlice, třmeny, poloosu jsem tam tenkrát dával novou, vejfuk, udělat, to potřeboval bych taky někde sehnat, protože tam jsou takové nesrovnalosti s tím vejfukem. Ten je, myslím, někde tady, jo, tamhle. Se jedná o to, že tam je vlnovec a ten prostě škrtal o... Tady vlastně je takhle kulisa řazení. Jo, tady už mám nový tyčky, ale tady takhle je kulisa řazení. Tady. Na to nalízá. A ta prostě mě škrtala o ten vlnovec. Buď to bych to musel celý ten vejfuk posunout dolů. To je jedna z možností, anebo prostě tam udělat, tak to má být origo. To uvidím ještě. Tady to je trošku rezavý, no ale ne zase tak hrozný, tady to musím očistit, aspoň opucovat, natřít. Jo. Ten motor chci dát dokupy, tohle chci dát dokupy. To prostě ten předek mám aspoň hotovej, na hotovo. Celý ty kapsy vyvařený, celý ten zadek.
Zadní nápravu mám sehnanou už jinou, to mám z Saxa, takže to jsem tam taky říkal. Tu teďka budu dávat dokupy, tady kapota, blaťáček jiný, přední. Druhý jsem rozstříkával, takže tak nějak. No, takže příští rok prostě, aby tohle auto jelo. A úplně otřesný jsou na tom tyhle stěrače, jo. Nestírají, vole. A plácá se to o sebe, no. Jo, anténu ještě vyřešit a... Přemýšlím, když by tam šlo dodělat. Tady mám držáky Isofixu. Takhle, sem by měly přijít. Takže když by to tam šlo dodělat, tak si to tam dodělám. No, tady je poklice jedna. Jo, tady to je bordel Zerzy. Tady to jako podivu je dobrý, jako jo. Tady ten vrch pás drží a to takový tady to je prostě odhnilý tady dole, no. Z Rágoru, ale není to tak zas hrozný jako na 306, že tam chybí kus podlahy, jo. Jak tahle je na tom pravdíně, to musím obrousit aspoň na tříci. Jo, co mě, tady to je trošku rezavý. No, tamhle někde je zmordovaná podlaha. Ještě se ho potřebuji vytáhnout nádrž, tyhle ty držáky si poznačit, vyvrtat je a tady mám vlastně ten lem venkovní, jo, ten oproti tomu mýmu je luxus, a to tady pak napasuju a tady někde by měl být ještě vnitřní lem, ale teď nevím kde, někde tady je, zkrátka, tady držáky vejfuku. Tyhle srapetičky. Jináč teda 106, no. Snad do příštího jara bude jezdit, no. Bych taky rád, kdyby mě to už to auto sloužilo. Protože jako jezdit furt s Feldou, která žere, vole, jak tank, tak to není, tohle jezdí za hovno. Proti Feldě to zlo, že to žere nějaký 4 litry, takže už jen z toho důvodu bych to chtěl dát dokupy. A tím pádem by to pak mohlo být lepší. Jo. Teďka si myslím, že bych na tom autě mohl začít dělat. Jo. Když jsem přivezl už svářečku, jsem si sem dal pong, ten tady minule nebyl. A takové věci, takže chci se už k tomu autu jako dostat. No. Takže já teďka potřebuji ještě se zařídit, takže já jsem v práci ještě, takže tady třeba takhle jsem dělal, zvyšoval oktávku, takže asi tak nějako, ale každopádně na 106 se teďka začne dělat, když dělám věroměři a mám to sem kousek, že po každý se tady něco stavím udělat, ať mě to auto začíná pak sloužit, no.